Zdravím vás Ježíšovým pozdravem, který je v rozbouřené době třeba víc než kdy. Doba nepokojná, doba plná strachu. A proto vás vítám slovy pokoje, které jsou potřeba. Vítám vás na první online bohoslužbě Pochodně. A vždycky jsem si říkal, že až začneme vysílat online, tak to bude z toho důvodu, že se nevejdeme do místa, kde se setkáváme. Nikdy by mě nenapadlo, že zůstaneme každý doma, ale přesto můžeme být spolu v jednom duchu. V době globální pandemie, kdy se světem šíří neviditelný virus, lidé propadají strachu. Pokud sledujete zprávy, víte, jak rychle se situace mění. Co bylo pravdou včera, už dneska neplatí. Přibývají nová opatření a ta zásadním způsobem mění to, jak naše životy vypadají. První, co vás napadne, když někdo zakašle, tak je koronavirus. O co hůř, když zakašlete vy, tak vás to napadne taky. A když uslyšíte, kdo z vašich známých je v karanténě nebo je snad nemocný, tak je velice snadné propadat panice. Proto vás ještě jednou vítám slovy pokoje, milost vám a pokoj od Boha, našeho Otce a Pána Ježíše Krista. Dnes máme 5 týdnů do Velikonoc a velikonoční téma záchrany, odpuštění a věčného života jsou aktuálnější než kdy dřív. V době, kdy čelíme pokušení strachu, vás chci povzbudit, abyste hledali své povzbuzení a naději v Boží náruči. Víra, naděje a láska jsou znaky křesťanství. V této době, kdy jsou nedostatkovým zbožím, jsou právě slova pokoje tím, co tento svět tak moc potřebuje. A proto jsme se v Pochodni rozhodli zaměřit velikonoční témata na Ježíšova poslední slova na tomto světě. Ježíšových 7 výroků z kříže. Spolu s váma přečtu z Lukáše z 23. kapitoly 32. až 43. verš. Spolu s ním byli vedeni na smrt ještě 2 zločinci. Když přišli na místo, které se nazývá Lebka, ukřižovali jej i ty zločince, jednoho po pravici a druhého po levici. Ježíš řekl, Otče, odpustím, vždyť nevědí, co činí. O jeho šaty se rozdělili losem. Lid stál a díval se. Členové rady se vysmívali a říkali, jiné zachránil, ať zachrání sám sebe, je-li Mesiáš, ten vyvolený Boží. Posmívali se mu i vojáci, chodili k němu a podávali mu ocet a říkali, když jsi židovský král, zachraň sám sebe. Nad ním byl nápis písmem řeckým, latinským a hebrejským, toto je král Židů. Jeden z těch zločinců, kteří viseli na kříži, se mu rouhal. To jsi Mesiáš, zachraň sebe i nás. Toho druhý okřikl, ty se ani Boha nebojíš, vždyť jsi sám odsouzen ke stejnému trestu. A my jsme odsouzeni spravedlivě, dostáváme zaslouženou odplatu, ale on nic zlého neudělal. A řekl, Ježíši, pamatuj na mě, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl, amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Uvědomuji si, že v dnešní době právě Ježíšova slova amen, dnes budeš se mnou v ráji, můžou znít poněkud morbidně. Ale právě tady na ty slova se chci zaměřit, protože skrývají velikou naději. Velikou naději, kterou můžeme přijmout z Boží náruče. Je to právě tenhle text, co má v sobě naději. Ježíšovo slovo je totiž spolehlivé. Můžeme mu věřit, můžeme se o něj opřít a můžeme se na něj spolehnout, když to není lehké. Kolem Ježíše se vždycky zhlukovaly davy lidí a ty se dělili na 2 skupiny. Ty, kteří ho přijali a uvěřili mu, a ti, kteří mu neuvěřili, kteří ho odmítli a kteří šli proti němu. Házeli na něj špínu. O Velikonocích roku 33 tato situace vygradovala Ježíšovým zatčením, odsouzením a ukřižováním. Kolem Ježíše byli farizeové, vojáci i odsouzení zločinci. A na kříži, na tom nejhorším, nejbolestivějším a nejpotupnějším způsobu smrti, Ježíš pronáší poslední slova, která v sobě nesou tolik naděje. Na kříži Ježíš čelí ďábelským pokušením. A je zajímavé podívat se, když na začátku jeho služby čelí 3 pokušením na poušti a nyní čelí 3 pokušením na kříži. Začátek i konec jeho služby je orámován ďábelským pokušením. To pokušení říká, usnadni si to, pomož si, vykašli se na to, můžeš to mít lehčí. Ježíš ale reaguje jinak. On tomu pokušení čelí, daruje 2 nezasloužené odpuštění a ukazuje jedinou cestu k životu.
Ježíš na kříži čelí pokušení, který říká zachraň sám sebe. A to hned třikrát. Pokušení, který má podkopat celou Ježíšovu službu. Pokušení, který říká já první, kašli na ostatní. To je v ostrém protikladu s Ježíšovou službou a na první místo staví druhé. Jaká byla jeho reakce? Ježíš přináší odpuštění. Modlí se za svoje nepřátele. A to dokonce ve chvíli, kde ho popravují. Otče, odpustím, vždyť oni nevědí, co činí. Jeho láska je tak velká. Jen ten, kdo opravdu miluje, dokáže odpustit i v takové chvíli. Tady to odpuštění, ale budí pohoršení. A ještě aby ne, vždyť je to tak nespravedlivé. Je vždycky nespravedlivé. Je to urovnání vztahů na vlastní náklady. Ježíš svým činem naplnil svá slova. Když říkal, ať milujeme své nepřátele, ať se modlíme za ty, kdo nás sledují, ať dobře činíme těm, kdo jsou proti nám. V modlitbě Páně vyznáváme, že odpouštíme těm, kdo se proti nám provinili. Ježíšovo nespravedlivé odpuštění ukazuje jak jeho charakter, tak i skutečnost, že svá slova myslí velice vážně. A proto se na ně můžeme spolehnout. Druhé slovo odpuštění Ježíš směřuje k odsouzenci po svém boku. Ještě dnes budeš se mnou v ráji. Ještě dnes je povzbuzení, protože Ježíš na nic nečeká. Ježíš hledá víru a tu, když projevíme, tak ještě dnes může udělat něco úžasného v našich životech. Ještě dnes můžeme přijmout naději. Ještě dnes můžeme přijmout povzbuzení. Ještě dnes můžeme přijmout odpuštění. Ještě dnes Ježíš se může dotknout i našich životů. Ještě dnes se mnou budeš v ráji. Nenechá nás v něčem podusit, ale hledá víru a pokání. A kde je víra, tam je i přijetí z Ježíšovy strany. Legrační je, že všichni lidé kolem Ježíše mají pravdu. Že vyznávají pravdu, ale jenom jeden kolem Ježíše ji věří. Absence víry dělá základní rozdíl v postoji k Ježíši. V našem příběhu je jediný člověk, který projevuje víru, a to je ten odsouzenec po Ježíšově boku. Svými slovy vyznává, že věří, kým Ježíš je, a že spoléhá na spásu z jeho rukou. A to nám dává naději i do dnešní doby. Farizeové vyznávali, že Ježíš je Mesiáš, že je vyvolený Boží, ale nevěřili tomu. Římští vojáci vyznávali, že Ježíš je král Židů, ale nevěřili tomu. A ten druhý odsouzenec vyznával, že Ježíš je Mesiáš a nevěřil tomu. Jeden člověk ale našel víru a s vírou i záchranu. Ještě dnes se mnou budeš v ráji. Ještě dnes budeš se mnou v Božím království. Ještě dnes budeš se mnou tam, kde je Bůh. V království, kde není utrpení, zármutek ani smrt. V království, kde není bolest ani nemoc. Možná proto je aktuálnější Ježíšova modlitba přijď království tvé. Přijď království tvé do naší země. Přijď království tvé, přijď uzdravení. Přijď záchrana od nemoci. Přijď záchrana od strachu. V dnešní době je strach jako pandemie, která zžírá každého člověka. Strach, který se šíří a je mnohem nebezpečnější než cokoliv jiného. Strach, který nás paralyzuje, strach, který nám znemožňuje dívat se na Ježíše, strach, díky kterému věřím víc svým obavám než Božímu slovu. Přátelé, chtěl bych vás povzbudit k tomu, abyste se spolehli na Ježíše a na jeho slovo. Že to, co on řekne, je spolehlivé a pravdivé. Že se na jeho slovo můžeme spolehnout, že se o něj můžeme opřít, můžeme vyznat, věřím v tebe, věřím, že to, co jsi o sobě říkal, je pravda a věřím, že ve tvé náruči je život. Ať si pak přijde, co chce, protože život je ve tvé náruči, Ježíši. Přátelé, s váma vyznat víru. Chci vás povzbudit, aby pokud to sledujete online, nebo pokud to sledujete v záznamu, abyste se přidali k vyznání víry, který přemáhá strach. Dřív tento týden jsem se obšírněji vyjadřoval proti strachu. Platí to stále. Stále platí, že Ježíš je odpověď. A tak můžeme společně vyznat, věřím v Boha, všemohoucího stvořitele nebe i země. Věřím v Božího syna, Ježíše Krista, který na sebe vzal všechny bolesti a nemoci toho, aby je nechal na kříži. Abychom v něm mohli přijmout život, odpuštění a uzdravení. Svobodu, nemoci i smrti. Věřím v Ducha Svatého, který je Bohem blízkým, Bohem, který mě každý den provází a posiluje a proměňuje víc a víc v Boží dítě. Vyznávám, že má víra v Ježíše je silnější než můj strach,
z nemoci a smrti. Vyznávám, že Ježíš je vítězem nad hříchem a smrtí, že je tím, kdo mě osvobozuje od spoutání všeho, co mi brání uctívat v Boha. Odmítám strach, který říká, že je silnější než Bůh. Odmítám paniku, která odvrací můj pohled od Ježíše. Odmítám jednat na základě strachu. Žiji a budu žít v naději zakotvené v nebesích. Věřím a budu věřit v Ježíši Krista, který je mým vítězstvím nad strachem, hříchem, nemocí i smrtí. Věřím, že Ježíš je mocnější než koronavirus. Amen. Spolu s vámi, přátelé, vás chci povzbudit, aby v této nelehké době jsme na svých modlitbách pamatovali i na všechny v moci postavené, aby jsme pamatovali na lékaře, zdravotní sestry a záchranáře, kteří jsou v první linii boje tady s tím neviditelným nepřítelem. Můžete na ně myslet a jako církev vás chci povzbudit, abyste se stali hlasem naděje, který tady v té době je potřeba víc než co jiného. Ať naděje, ať evangelium proměňuje náš život. Ať neopovrhujeme lidmi, kteří se nechají přemoct strachem, a i jim zvěstujeme evangelium, ve kterém je naděje. Věřím, že Ježíš má tady to ve svých rukou a že může zvítězit. A tak se spoléháme na něj. Amen.